Milí diváci, milí fanoušci muzikálu, zejména pak toho ostravského, zdravím vás z divadla Jiřího Mirona, kde právě vrcholí přípravy na premiéru muzikálu Sweeney Todd, ďábelský lazebník z Fleet Street. Je to velké, hudebně monumentální a náročné dílo Stephena Sondheima. A je to taky první muzikál, první dílo tohoto autora, které Národní divadlo Moravskoslezské bude uvádět. Muzikál, který vychází z lidové legendy o ďábelském holiči, měl světovou premiéru v roce 1979. V České republice je uváděn po čtvrté a tady v Ostravě bude tu nádhernou hudbu hrát 34 hráčů v orchestru pod vedením Marka Prášila a Adama Sedlického. Marek Prášil je zároveň autorem hudebního nastudování a celá inscenace vznikla v režii Juraje Černíka. O čem konkrétně pro tebe je příběh Sweeneyho Todda? Vždycky před začátkem každé inscenace se snažím si inscenaci pojmenovat pro sebe právě strašně jako stroze a jednoduše, abych věděl, co je to gro. Ale když mám být strohý a říct to, co bylo na začátku, tak je to vlastně jenom jedna velká otázka svědomí. A to je celé, jestli náhodou nejsme tím masem v koláčku a jestli náhodou nejsme trošku zodpovědní za to, že se z nás to maso stalo, protože jsme někomu křivdili nebo ho někam dovedli. Pojď ke mně blíž, čekám i já, pane Todde, já tě chytím, věrně jak se dá, pane Todde, já, pane Todde, dávno znám, tenhle žár si jen mám. Tak jaké je překládat vůbec takhle vrstevnatý, mnohovrstevnatý muzikál? Je to náročný úkol, protože tam skutečně nic není náhodou. Každá ta píseň nám vypoví strašně moc nejen o tom příběhu, o ději, ale i třeba o charakteru jednotlivých postav. Je to plné různých vtípků a hry se slovy. Takže pro mě to byl asi nejtěžší muzikál, na jakém jsem pracovala jako překladatel. A současně veliká radost. V Ostravě byla zatím od Sondheima uvedena jenom West Side Story, který napsal písňové texty. Poprvé ale uvádíme muzikál, kde napsal i hudbu. A je to pro nás takový velký úkol. Všichni jsme z toho měli velikou, myslím, radost, že se s ním můžeme utkat. Ale samozřejmě to je i vždycky velký oříšek. Co, pane Todd, co, pane Todd, co to tu zní? To věčně ozve se zachroupání. Proč, pane Todd, proč, pane Todd, co pak jen ví? Za člověk požírá člověka. Co na to? Řekni nám, jaká je paní Levitová, co máte společného? Je vypočítavá, psychopatická, zlá ženská. I když tak nevypadá, jo? Ona vypadá, že má ráda děti. Muže asi má ráda, teda určitě, to si myslím, že jo. Tak to je tak možná, co máme společné, že mám ráda chlapy, no jasně. A možná ještě bych zvládla upec pyrohy, tak to je ještě něco společného, ale jinak asi už nic. Tome, prosím tě, čeká tě titulní role v premiéře, mě zajímá, co máš ty a Sweeney Todd společného. Já nevím, tak to budou asi ty vraždy a 15 let vězení. Ne, dělám si srandu, mě pustili na podmínku. Je v pohodě. Řekni nám ještě, jak probíhala ta práce a jak se na to těšíš. No, práce byla náročná, a myslím si, že pro všechny, a myslím si, že něco tak těžkého jsme jako hodně z nás neviděli dlouho. No, ale udělali jsme pro to maximum, jako vždycky. Do Sweeney Todd byl slyšet dnes. On vzýval jedině pomsty běs. Snad duši svou tím zatratil. Že všichni to děláme, on mistrem byl. Pan Sweeney. Pan Sweeney Todd. Tak já ještě úplně popravdě nevím, že je po premiéře. Zatím mám adrenalin někde tady. Bylo to, řekněme, hodně jiskřící. Mám úplně jako studené ruce. Doufám, že nemám řeznou ránu pod krkem a věřím, že jsme
porodili něco, co snad bude více těšit, než zabíjet. Jo, myslím, že z nás spadlo takové břím, no, že teď si to budeme snad pořád už jenom užívat. My jsme se vydali, říkám upřímně. Ano. Neřekl bych to přesněji. Svíny to má tady v Ostravě po svých premiérách. Vy neváhejte, přijďte, přijeďte, třeba to přežijete a třeba neskončíte v pirošku.